Ahoj přátelé, já vás vítám u hry Cattle and Crops a tentokrát si dáme misi, opět to budou siláže, ano, na tom největším poli by to mělo být, tak to načtem. Tak, takže jdeme do Jaguaru, do řezačky. Tak, jsme tam. Tak. Nastartujem. Výborně. To funguje. Tohle si musím trošku nějak oddálit. Tohle bude hodně těžký, no. Já nevím, proč to mají takhle, jak... No je, to docela fakt blbý. Jak proto člověk má zajet, že jo? Tak jedině... Pojedu asi do tady toho, mě tak napadá. Tak. Teda nevím. No to jsem teda zvědavý, jo. To je jedno, s tím se tentokrát nebudu párat. Hodím to tam rovnou. Jasný, super. Tak. Tak co? Takže my pojedeme za támhletím, jasně, támhle už jede traktor, takže my pojedeme za ním. Tady to dám pryč, aby se nám to tady nepletlo. Dobrý. Tak. A my můžeme jet, že jo. A, jo, dobrý. No a pojedeme na to největší pole. Na tu trojku. Už jsem to trochu zjišťoval, takže už vím. Kolik jedem? 27. To je dobrý. Jo. OK. No, to bude teda fakt jako dost práce, no, na tom. To možná udělám asi jako na dvě nebo na tři videa. No, nevím, uvidím, jak to půjde. A rozhodně to teda bude stát za to. Tyjo, ten zas pojede rychle. Přes silnici, jasně, pohodě. Proč zastavovat, že jo? Ten se s tím teda ne... Ne ten tonc. Chci být teda nějak sprostej. Tak. Máme krásný sluneční den. Co pak, ten tady odbočí, ne? Doprava bude čekat. To je úplně jasná věc. Takže už to trošku znám. Tak. Díky. Jasný. A já už se řadím sem. Dok. Super. Teď to musíme... No, už tam bliká, už tam troubí. Tak. Co teda? Máme udělat X-ko, uděláme, rozložíme to. Kde pak je? Už je tady, tyjo. Ten je rychlej, ďábel jeden. No já, jo, už jedu, neboj, v klidu. Takhle to dáme, teď dáme B-čko, že jo? Jasný. No, to je paráda. Tak, a dáme V-čko dolů. No, hezky pěkně. No, my fungujeme a ty funguješ? No Ježíš Maria, to je paráda. Jsme synchronizovaní úplně. No, nevidím teda ani zrcátku. Jo, je tam, je to cajk. Říkám, tohle je fakt prostě mega, mega velký to pole. Se to fakt nezdá, ale... Mrkneme na to. Ty bláho. Jsou panorámatka, co? To je pěkný, no, tohle. Tohle dáme pryč. Pohoda. Ty kráso. Pěkný, pěkný. Ty, tohle to bude ale sakra dlouhý. Jo, ten terén je... Terén u těch kol, jak se to tam... Ale furt mě přijde, jako když, jako kdyby to
levitovalo, ten traktor. Jo? Jako kdyby tam nebyla započítaná hmotnost u těch strojů nebo traktorů a tak celkově jako. Jo, to ještě tak jako chtělo by to vymazlit, sakra. Ale jinak já jsem spokojený. To je pěkně to bere. To je super. Kolik jedem? 6. A myslím, že dobrý. Úplná pohoda. Ale je mi divný, že tady vlastně mise nahrála vlastně jakoby, že by tam měly být tři vlastně valníky a tři traktory. A nikde to nevidím teda jako. Takže jestli třeba tady tento naplní a přijede další, tak to je taky možný. Ale vím, že minule to bylo jinak, je za mnou tady jezdili asi dva. No, dva traktory a jeden čekal. No a koukám, že dneska je to, nebo teda oni v tom dělali trošku nějaký změny, takže je to možný, no, že to vlastně no, změnili vlastně celý, že jo. Tak moment, abych tady mohl takhle trošku. Ještě, dobrý. Zkusím dát zpátečku. Kde je? Jo, on čeká, tak to je dobrý. To je paráda. Ne, zůstaň tam, ty kluku, jeden ušatej. A my pojedeme normálně takhle, jako. Já ti to tady udělám a pak už můžeš jezdit vedle mě pěkně. Na pohodu. Kde je? A je tam, že jo? Je tam. No, myslím, že jo. Tak. To dobrý, mrkneme na to akorát. 49. Dobrý. A jednou jsem to hrál teda jako v noci, tady to velký pole a ty bláho. Jako mají to pěkně osvětlený a tak, ale já jsem přece jenom rád, když je to lepší takhle jako za slunce vidět pěkně lepší počasí prostě, no. Ještě se mrknu na to, 11.50. To je dobrý. Kolik? 5, 6, dobrý. Za mnou je taky, tak je to paráda. Takhle to celý obsekáme. No, mrkneme na to. Jo. Jo, tamhle jsou dva traktory, tak to je dobrý. No tak to je pecka, ty už čekaj. Jak říkám, předtím to bylo trochu jiný, no. Za mnou oba dva jezdili, vlastně skoro tři. Ale myslím, že dva a jeden čekal. Tak tady to je dobrý. No tak to je paráda. No právě je dobrý v tom, že nemusíte tady čekat. A že jenom jedete prostě v klidu, nic neřešíte, ty jo. To je dobrý, no. Tak, paráda, paráda. Ale na to, že je stejně, na to, že je, kolik je teda, jak jsem říkal, 11.50, tak mně přijde, že tady je jako tma. To je zvláštní, no. Nevím, jestli to mám blbě nastavený. Ale takhle zvenku se mi to zdá, že to je lepší teda. Že to je světlejší, tady je to je v podstatě to takový tmavší. Ale na hratelnosti to jakoby neubírá, to je v pohodě. Tady to zase zkusím asi nějak otočit, no. Tak, ještě kousek. Ještě kousek, dobrý. Kde pak je, ty? Já ho nevidím. Je tam. Liš tu dáme nahoru, ale. Tak. To bude asi stačit. Tak, liš tu dolů. No, dobrý. Doufám, že jede teda. Já ho vidím. Jo, je tady. Jsem se ho lek, ty bláho. Tak to je paráda. No, tohle mě baví, jako. To je dobrý, když vám pomáhaj, tak je to pecka.
Já vím, že takhle jsem to dělal jednou normálně sám. Ale to bylo nějak jinak jako udělaný. To vám opravdu jako... Já ani nevím už, jak to bylo, ale bylo to ze začátku týhletý hry nějak. Strašně špatně, že člověk vůbec nevěděl jak. Tak jako trošku to je zjednodušený, no, tohleto. Předtím jsem si fakt rval úplně ty vlasy hrůzou, úplně. Říkám, když jsem na to sám, ty, tak jsem furt skákal, ty, do Jaguaru, že jo, a pak zase do traktoru a kousek jsem popojel a... Ty, to bylo hrozný, ty, já to dělal fakt dlouho, já to dělal snad 6 hodin, ty, to pole. To bylo... pecka. Tak. No, mě by zajímalo teda, jestli jako hrajete ten Lekatlen Crops. To by mě teda jako zajímalo. Kde pak je? Je tam. Ale vypadá, že už bude mít taky plno. Když on má velký ten valník. To teda sakra. Ale to... Jo... Tam se toho vešlo docela hodně, co já vím vlastně. No... No a vlastně zavezou to asi, myslím, tamhle do toho. Jo, určitě. Teda minule to teda takhle aspoň bylo naplánovaný, naprogramovaný vlastně. Že tam jezdili. No. Takže to by bylo aspoň blízko. No, tak to je dobrý. Kolik jeden? Furt 5. Dobrý. Tentokrát ani volant mě nějak nezlobí. Akorát ta brzda, no. Nevím proč. To mám fakt vymlácený. A už jsem tady ke konci. Tak, tady se trochu nadjedem. Ještě kousek. Výborně. Super. Dáme to dolů. Teda nahoru. Pomalu. To se tam ani nepodíval. Doufám, že tam není. Bych ho neťuk. Tak jedem pomalu. Dáme dolů. Super. Se líbí, jak to bere. Ta lišta. To je dobrý. Pěkně na pohodu, ty vole. Prostě. Já jak furt jezdím, nebo dřív jsem hodně jezdil teda, i když teďka taky jako relaxačně jenom ty formule, prostě sim racing obecně jako. Tak oproti tady tomu to je něco jinýho, no. Mě to prostě baví jako, pohoda, nic neřeším, žádný rychlý časy prostě nemusím zajíždět nebo tak. Prostě užívám si to na maximum. Tak, kde pak je tam, tak to je bomba. Ty jo, dneska maká jak ďábel. Tak když to zvětšuje normálně, ty zrcátka. Dáme taky, tak to je dobře vidět. To jsem sice nenastavoval, ty zrcátka koukám, ale dobrý. Ty vole, ještě dva traktory tam, jo. Já myslím, že bychom to bohatě, ty vole, mohli udělat i na dva teda, jako. Ty tři, ty to už se mi zdá jako docela moc. Tak, super. Té ty trumpety jsou fakt, jo. Super. Tohle se mi líbí. Tak. Parádička. Hele, nějak mi to nebere. Tak to není dobrý, to asi odjel. Ty vole, hned tam je jiný, ty vole. A já musím trochu couvnout, aby to trochu začalo brát. Tak co, bude to brát? Jo, čaplo se to, tak to je dobrý. Tak to ještě jsem to, si toho všimnul. No, a skoro jsme udělali celý obsek. No. Tak to jo, tak je to ale trošku jakoby udělaný jinak. Že jednou jsem jel, ty udělal jsem jeden a něco v obsek, jakoby. To kolo.
okolo, vlastně okolo toho pole jsem se teďka do toho zamotal, ty vole. No tak to jo. To se mi líbí víc. Předtím se mi zdálo, že fakt do toho vozejku vešlo strašně hodně, ty vole. No tak to je paráda. Tak ten jel ale kam, že jo, ten jel dolů. Tak to teďka si pojede tady tudy nahoru. Tak to bychom ho měli možná potkat. No. Tak to jo. Tak, už jsme zase tady u konce, sakra to bylo. Tady by se to mohli zkusit takhle. Ano, to je ono. Pěkně. To je bomba. Teď by měl možná okolo mě už, teda vedle mě. Hezky. Pochopil. A tam je ten jeden naproti nám. No tak to jsem zvědavej teda. Ten si to spletne. Ale ten už stojí, ten už, a ten pojede za mnou. No to je výborný. Tak to je paráda. No to si musíme podívat reál. V reálu. No tak to je pecka, mu trochu musím uhnout. On je rozjetej. Ty vole. Tak my jsme ho přechválili. Tak to ne. Já musím dát toho zpátečku. Takže on by se tady motal asi furt. No jasný jo. To asi nedopadne dobře. Tak moment. Musím dát nahoru. Takhle odsouvnu. Tak. Ten zase dáme, ten se taky bude určitě obracet. No tak to je v prdeli. To nevadí. Já už vím, jak to udělám. To je úplně jasný, tady začnu. Tak, to je ono. A všichni jsme to pochopili. Sakra. No ty vole. Jako dobrý, no. Tak jsem kluky přechválil, to je jasný. Tak, je tady? No je, tak to je paráda, paráda. To je vončo. A kde je tam ten? Zatím ho nevidíme, ten už tam projel, ne? Tamhle někde. No, ten už tam asi je. Jo, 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 a tamhle ten čeká, výborně, výborně. Tak to je paráda. Tak, kolik tam má? No, tak čtvrtku by tam mohl mít. Trošku taky zrychlím, jedu, koukám čtyrku. To už se trochu courám, bych řekl. O, paráda. Dobrá grafika, to se mi líbí, no. No, chtěl by to ještě takhle jakoby rádio, no. Já vím, že tady je, ale ještě jsem to normálně neskoušel, no. Taky by mě to zajímalo, jestli to funguje. Ale zase nevím, jakou vlastně muziku bych tam do toho dával. Takže to myslím, že jde i jakoby na to, na internet, teda na YouTube. A to by mi asi zakázalo potom. To by nebylo dobrý, no. To jsem fakt neskoušel teda jako. Kde je? Ty ve, kde je? Tamhle, za mnou. Ale už jede, ne? Jo, jede, jede. To je paráda. Už pochopil. Tady bych to mohl stočit, ne? No. Upřímně. Je to chtělo zpátečku. To využiju, dokud nejede. To chce vždycky rychle, no. Protože on tam najede a pak jste úplně v pytli. Jo, jo, to bude dobrý. Tak to je pecka. On se takhle jezdí docela blbě. Já mám takhle malý monitor a takový napitel. Ale jo, dobrý pro naše účely. Tak, mrknem na to. To je dobrý. A už tamhle jede. A ten to hodí zase za něj. Jasný, jasný. Tak to je dobrý. Tak to potěší. Že tohle to spravili, jakoby.
Že předtím fakt jezdili za mnou jak normálně dva pejsci, tyhle, nebo tři. To se mi líbí, no. Tak. Tohle teda říkám, největší pole. Určitě. Nevím, kolik to má hektarů. Ale dost. Hodně výstižný. No. A pak je tady. Ty vole, ho nevidím. Ty vole, on je tady. Až mě překvapil. Říkám, až bude multiplayer, tak to bude pecka. Jako na to bych si fakt, jako já třeba jsem měl farmingy, jo. Taky jsem to hrál jenom single player, nikdy jsem to neměl jako na multiplayer, jo. Ale, ty vole, na tohle bych šel jako na muťák. Je jedno, co řídíte, jako. To mi je úplně boost. A abych si jel stejně svý, prostě pohoda, klídek a... Potom to je. Tak. Super. Tak, paráda, zatím to jde všechno OK. O kolik máme? 5, 6. A nejhorší je, člověk neví, o čem má mluvit. A to je pak těžký, no. Kolik jedem? 23 minut. No. No, tak uděláme, já nevím, to je asi půl hodiny video, pak znova další. Protože ono to je fakt těžký, no. Tak, krása. Pěkná pohoda. Jo. Jo, tam je BGAčko, tam to vlastně vozej. Akorát jsem se nemohl právě vzpomenout, jak se to jmenuje. No. Myslím si, že jo teda, že se tomu říká BGAčko. Říkám, nevím, jako na 100%, nejsem farmář. Když tady jo teda. Ty ve, kam jedeš? A? Že by asi už měl plno? Co? Tyva, nevím. Ne, je tady. Tak to je dobrý. Kolik toho máš? Ty vole, ty už budeš plnej, vole. No vlastně, to je stejný, ještě asi tamhle až ke konci budu. No tak už bude pomalu, asi jo. To bude asi jo, člověče, asi jo. Ještě ty vole, si tady můžu pokecat sám. Já jsem musel napít, jo, úplně sucho v hubě. Tak. Tyve, jedu s tím jak ponocnej. Kde? Já? Mi to přijde, jak kdyby se tam obracel. Tak to moment, jinak to nebude brát. Mrkneme na to. A? A tohle je blbý, ale. Tohle je blbý, zase se srazili. Tyva, tam je tento píchne mezi ně, ne? Tyva, já se můžu jít oběsit. Tak to není dobrý. Ježišmarja, tak to ne, ty vole, to ne. No... Ty jsi nějak ožeralej do prdele. Jsem tak zprostý už. No, ty vole! Hoši, ne. To si děláte prdel. No tak to je jediná možnost je. No to si ale kurva děláte prdel. Jedině takhle oběct, aby oni nějak zareagovali. Jinak nevím jako. A ono to možná ani nepůjde. Co? Neobědou to? No tak to je v pytli ale. Pánové, to je v pytli. Ty vole, nejsou bratři, ty vole. No ale to není dobrý, ale tohleto jako. No ty vole, to je špatný. To takhle neudělám. No tak takhle ne, ale tak v tom moment jako.
To se mi teda nelíbí, jako. No, jedu k tady tomu, kde to máme ještě. No! Debile. Bože můj. Počkej. Tak. No ty vole, tohle jsem nezažil, ty vole. Teda, takovýhle brigádníky, ty vole, to ani hovno, ty vole. Už by letěli, ty vole. Nebo byli, já nevím, ožralí, ty vole. No to ne, prostě. Jsou tam ještě, ty vole. Ježišmarja, tak to je v prdeli. Tak jedem trochu. No ty vole, ty mě zase nasrali. Vždycky je přechválím. A pak úplně, ty vole, udělali takovouhle debilní minelu, ty vole. No to jsem nasranej teda. To se mi nelíbí. Sakra. No, teď to tam budou blokovat, ty vole. No tak to jsem zvědavý, až tenhle bude plnej, ty vole, co tam ty budou dělat, ty vole. No ty kráso, to teda fakt nevím. Ale jo, přitom fakt taková kravina, jako jak, tak ty vole, když oni vidějí, že to, ta umělá inteligence na to nestačí, jakoby, nebo jako, že s tím mají problémy, tak prostě tam, ať tam mohli dát jenom jeden traktor, nebo prostě dva, max, ale jak tam byly ty tři, tak už byl prostě problém. Kurva. No to byla teda pěkná kravina, ty vole. No. No, ale to nějak otočím, ne? Se s tím budu nějak to... No, ty tam jsou jak jsou druzy, ty vole. Se tam objímají, ty vole, no to je na hovno. Ach bože. Že se mi zas přechválil, ty bláho. To je škoda. Jsem věřil teda, že to je lepší. A to je zvláštní, ale že jenom v misích se mi tohleto stávalo, teda. Že vždycky takovýhle faily, ty vole, posraný, jakoby. To už jsem trochu fakt zprostej, protože to už není normální, ty jo. Jako bylo to lepší, jo, to věřte tomu, že to bylo i horší, jako jo, když jsem to hrál úplně poprvý. Ach jo. No co, no, stane se, ne? Kde? Je tam, tak to je dobrý. Aspoň, že tak. No. Ten už bude mít jaký plno, ne? Ty textury tam klamou docela, jako. Co? Kolik tam máš? Čtvrtku nebo půlku? A jo, zatím. Co tam ty? No ty tam jsou furt, ty vole. Tak jo. Co, dobrý, dobrý, dobrý. Mě zajímalo, co tady ta obrazovka, to, jak je to nasvícený Cattle & Crops, jako co tam bude, jako? To je nějaký počítač, nebo? Ale počítač je i tamhle dole, já nevím, co tam teda jako bude. To je divný teda. Jestli to mají připravený, že tam něco teda dají, jako nějaký zlepšení nebo vylepšení do budoucna, nebo to zatím teda nevypadá. Je to tam pořád teda, co já vím. A to mají i v traktoru, myslím. Je tam? Je, to už říká, že to obrátím. Stají na dědu. Tak a teď bych to mohl tak stáčet pěkně, no ty jo, tady by to chtělo už to. A už tam nadjel, kurva, tady koktám už z toho. Jo, ale je tam hlavně, tak to je dobrý. Buď tam, staň. Dobrý, dobrý. Hlavně v klidu. Nejhorší smrt z vyděšení, jo. Tak, ono. Zůstaň tam. No, to je to pole jako kráva, no, se to fakt nezdá, jako. Tak.
ty vole, už jede další, no a ten to za něj zamrskne. A? To bude zajímavý teda, jako jo. To teda. Jasně, takže to bude, že už tenhle bude plný a tamhle ten už, no. To nebude trvat dlouho, já si myslím. To bude zase někde tady. Tak. Tak co? Ty kráso. No to je dobře, ale hlavně se od něj utrh tam, ty vole, aby tam stály oba dva dole, tak to by nebylo dobrý, jako. To akorát kazí, jako by ta hra potom, no. Teda, jako že to spíš kazí tu hru, že jo. Pro vás. Tak co? Ještě nepojede. Až tenhle odjede, tak to ukončím. No a asi udělám další díl, protože to by bylo fakt dlouhý, jako. Tak. To je, doufám, tam nejsou všechny tři ty vole za sebou. No. Jo. No, bohužel. Ty vole. Tak to mám dost, ty vole. Takhle přesně za mnou jezdili, když jsem to hrál poprvé. A pak se taky všichni šprcli tyva na jednom místě. A nemohl jsem taky nic dělat. Vždycky jsem šel do traktoru, pak zpátky do řezačky, pak se do traktoru. Takhle jsem jezdil jako blázen. Hrůza. A už to musí mít plný chlape, ne? A kus tím jeď. To není možný. To máš nekonečný, nebo já nevím. Co? Hele, Josef, vypadni s tím už. Sakra. No, brzdí ti to pěkně, ty vole, ale... Sakra. Kdyby to takhle brzdilo mě, co bych za to dal? Jo, už to tady by, abych to tady začal stáčet, vole. Ty bláva, všichni zase pojedou za mnou, ty kráso. Tak to jo, ty vole. Tak co? No, už se vyměňte, ty vole. Už se vyměňte. Tak. Už to máš plný, sakra, to není možný. Ty vole, tady se museli otáčet. Kurva, to je jak odprasat tady. A už jede novej. Že? Nebo ne? Ty vole, oni oba dva jsou plný, ty to není možný. On to neodvez snad ani. Proč to nejde ukázat? No to si pište, že jo, ty vole. No, a ty zas tyhle ty dva brání tady tomu, co má vlastně jako prázdnej vozejk, jo. No tak to teda nevím, jako jak to mám udělat. Já s tím zkusím teda ještě popojet, tak bych jim dal nějak signál, jakože někdy takhle stačí vrazit tu... No ty vole. To nevypadá dobře, ale. Tentokrát fakt ne, ty vole. No nic. Udělám to tak, že normálně tady to video teda ukončím. A přihlásím se vám prostě s dalším dílem. A to bude asi nejlepší, si myslím teda, protože musíme nějak spacifikovat tyhle ty. To teda nevím jak, ale nějak to udělám a zase vám přihlásím z dalšího videa. Zatím se mějte a ahoj.